Dámy a pánové, naším dalším hostem je Georgis Mondo. Georgis Mondo pracuje jako kněz, farář a teď pozor, v Kolíně. To je náš kolínský farář, nebo kněz, že jo? Ano. Ano. Ale kaplan. Kaplan. Jo. To je jedno, ne? Ne. Není? Farář je administrator, jsem jenom pomocníkem. Jenom pomocníkem. Tak. Ale jak dlouho jste tady? Už je rok a půl. Rok a půl? Ano. Přijel jste z Konga? Z Ghany. Z Ghany? Já, ano. Ale jsem z Konga. Jste z Konga, ano. Přijel jste z Ghany a ano. Tady jste rok a půl? Ano. Učíte se česky? Jo. Hrozný, ne? Jo, to těžké. Tím my se tady chráníme, jako. S náma se nikdo nedomluví. No, ne, proč ne? Je to těžký, ne? Jo, ano, ale člověk, jako člověk musí se učit. Musí se učit, no, tak, když jako má být kněz, že jo? Ano. A jak se to stalo, že jste se dostal do Kolína? Já jsem kněz, taky žeholník nebo misionář. Ano. Společnost Božího slova. Ano. Nebo verbista. A my jako misionáři pracujeme všude. Všude, na po celém světě. Jo. A oni vám vylosovali Kolín? Vy jste něco provedl? Ne. No, přišel na Slovensko, protože pro nás Slovensko a Česko je provincie. A jako Čech máme český distrikt a Slovensko. A když byl jsem jmenovaný na Slovensku, a tam šéf říkal, že no, asi je víc potřeba v Česku. V Česku, jo. Jo. V Česku. A tak... Jak on to věděl? No. Ale říkal, že teda by bylo potřeba víc v Česku. Jako potřeba kněz. Kněz, no. Jo, kněz, jo. Tady všude jsou kostely, jo. Ale ne, jsou... ale nejsou tam věřící, že jo? Věřící jsou, málo, ale taky málo kněz. A kněží je taky málo. Jo. No ne, ale nebylo to pro vás těžký? Jste tady byl ze dne na den. V Kolíně, čeština, vy mluvíte francouzsky, že jo? Francouzsky, anglicky taky. Umím. Anglicky to tady nás nezajímá. Ano. A najednou v Kolíně. No, přišel jsem, jako v Česku, byl jsem předtím tady v Praze a učil jsem se češtinu. Mohl jsem pracovat v litoměřické diecezi. Vy jste mohl pracovat v Litoměřický. Jo, byl jsem jmenovaný kaplánem v Mimoni. Jo. Jo. Ale... To jste nevzal. No, měl jsem, protože církev je taková jako velká rodina. Ano, ano. My verbisty byli jsme jenom v Praze, u Rýněvsi. Aha. Tam je kostel Všech svatých, ale máme také kostel v Kolorváci a Dubečko. A vy umíte výborně česky. No? Děkuji, je no to zázrak. Na to, jak jste tu krátce. No, když jste tu rok a půl, ne? Ano. Rok a půl? Ano. Říkáte Dubečko a takový.
No. Ale měl jsem jako každý den, celý rok měl jsem každý den 3 hodiny. 3 hodiny. A co takové bylo, co bylo pro vás nejtěžší na začátku? Zmrzlina. Zmrzlina? Ano. Jo? Jako to slovo? Jo. Vy rád zmrzlinu, že jo? Že už máte rád, ale jo. Už je zima. Už je zima, taťko, no. Tak. Ale jinak od jara do podzimu rád zmrzlinu, že jo? Ne. Vy jste chtěl to slovo vidět, abyste si mohl kupovat, ne? Asi jo. Asi jo. Ale kromě jazyka, co pro vás bylo ještě těžký, takový nezvyklý třeba? Jo, já myslím jenom jazyk, protože jenom jazyk? Byl jsem jako připraven na to. Na ty podmínky? Jo. Taky měl jsem takovou jako velká očekávání. Očekávání, no. Mluvíte líp než velká část Čechů. A vracíte se občas domů? No už je půl rok a ještě mám půl rok. Jako rok a půl. Jako jednou za rok a půl? No, jednou za 3 roky. Jednou za 3 roky? Ano. To je dlouho. A na jak dlouho se pak vrátíte domů? 3 měsíce. 3 měsíce. A pak zase jedete třeba někam jinam? Ne, jednou. Ne, protože ty češtiny by bylo škoda. Jo, určitě. Já myslím, že tady nebude moc takových kaplanů. A když jste teď kaplan, tak budete kněz potom, ne? Jsem kněz. No jste kněz, ale říkal jste, že jste pomocník takový. Farář. Farář, ne? Jak, nebo administrator. Administrator. Sloužíte mši? Jo, sloužím. Každý den, jako dneska ráno měl jsem mši. Mši? 8. V Kolíně? Ano. Jo. A každou neděli mám 3 mši. 3 mše? Ano, sloužím 3. Jako v Kolíně, kolínský farnost má na starosti asi, no asi 28 kostel máme. No a Kolín co, a okolí. Okolí. Tak, a co jste tomu říkal, když jste přijel a viděl, kolik tu máme kostelů? Jo, my tako v Africe máme hodně lidí, ale málo kostelů. Tady je to naopak. Jo. Tady je to obráceně, no. Ano, jo. Ještě mě řekněte, a jak snášíte, George, si takovouhle zimu, jako je teď třeba? Jo, zimu. A zimu. Ne, to, co tomu říkáte? To je boží trest, co? Je to příroda. No, příroda, teď bude minus 18. Dneska v noci, pre. Jo. No. A v neděli bylo asi kolik minus. Ale to bylo jako, pro mě to bylo český, jako těžký ježdit, protože musím... Objíždět ty kostely, že jo, autem? Jo. Sám? Jo. Jezdím. A musel jste si tady dělat řidičský průkaz? Jo, tady dělal. A co ještě vlastně? Ale už takový měl jsem řidičák z Konga. Konga, ten tady neplatí. Z Konga, tady neplatí, tak musím udělat tady nový. Platí všechny, kromě Konga. Ne. No a třeba, že byste chodil bruslit nebo něco, to jste zatím nezačal? Ještě ne, ale asi příští měsíc. Začnete? Ano. Bruslit? Bruslit ne, ale lyžovat. Lyžovat? Tak. Jo. Jo. Už jste to zkusil? Ne, ještě ne. To bylo poprvé. Možná to z toho bude. Sejde. Ale člověk musí taky zkusit. Zkusit, jo. Někdy se musíte být opatrný, protože on je to nebezpečný. Jo. No a v Kolíně vás přijali dobře? Jo, dobře. A to jako cítím se doma. Jo. Lidi jsou otevřené a... Je to krásný. Je to, jo. Je to. George Mondo! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shanobu tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.